Dobrý den. Dnes vám představím rehabilitační pomůcku vhodnou pro všechny, kteří řešíte bolesti pohybového aparátu. Jedná se o dvojitý míč, případně o univerzální masážní válec, který je od firmy SKLZ a v České republice ho prodává firma Rehasport, které tímto děkuji za zapůjčení tohoto materiálu. V případě zájmu o tento masážní válec najdete odkaz na stránky firmy Rehasport v popisu toho videa. Tak pojďme se podívat, co tahle věcička umí. Balení samotné toho rehabilitačního dvojmíče je poměrně strohé. Je v tom samotný rehabilitační dvojmíč a nějaké papírové materiály, které vám v anglickém jazyce vlastně doporučí, jak s prostředkem pracovat. Případně vás navedou i na stránky zase v angličtině samotného výrobce, kde můžete zhlédnout jejich demonstrační videa. Tento malý a poměrně velmi skladný vlastně rehabilitační univerzální válec má velmi příjemný povrch, dá se dobře omývat, takže mu nevadí, ani když budete na něm pracovat v nějakém neúplně hygienicky dokonalém prostředí, případně když ho použijete rovnou po sportu, což je mimo jiné taky velmi dobré, a bude ten povrch spocený. Dá se krásně běžnými prostředky uklidit, vydezinfikovat a tím pádem se dá používat i v nějakých tělocvičnách, kde se jeho vlastně použití střídá mezi jednotlivými lidmi. Tato geniální věcička vlastně se skládá z jednoduchého designu. Ten dvojitý míč, jehož vrcholy se používají na tlačení na spoušťové body, takzvané trigger pointy, čili jsou to zatuhliny svalové hmoty vašich svalových vláken, které jsou už natolik přetížené, že jsou v křeči, je tam nedostatek kyslíku, nedostatek vlastně zásobení krví a hromadí se tam metabolity, odpadní látky zkrátka a celkově ten sval nefunguje a díky těm trigger pointům jednak nemůže vykonávat svou běžnou funkci a za druhé bolí. Tak ty vrcholy těch odíválů je skutečně, když se na ně položíte, tak ty svalové vlastně zatuhliny, ty svalové trigger pointy spouštěvé body uvolní. Velmi perfektní věc, ale zároveň ten design toho dvojitého válce umožňuje jednak ho použít rovnou kolem páteře, to znamená, že páteřní obratle jdou právě v tom kanálu, v té prohlubni a vy pomocí těch vyvýšených prostor můžete velmi účinně uvolňovat paraspinální svalstvo, čili ty svalstvo těch zpřímovačů páteře, které velmi často bývá bolestivé. Ale kromě toho, tato prohlubeň umožňuje používat ho i právě na ostatní části těla, jako jsou horní končetiny, dolní končetiny a pomocí vlastně buď to válení, uvolňovat fasciální vlastně systém fascí a svalových vláken, tak to umožňuje právě i působení na jednotlivé trigger pointy tím, že na to zatlačíme. S tímto jednoduchým prostředkem jste schopni uvolnit opravdu bolavé spouštové body od úrovně hlavy, respektive cervikokraniálního skloubení lebky a krku, celokrční páteř, hrudní páteř, bederní páteř, jižďové svalstvo horních končetin, dolních končetin a dokonce i tak těžko přístupné svalové partie, jako je z části vlastně malý oblý sval a svaly lopatek, zejména podhřebenový sval, který často působí i problémy při symptomu zmrzlého ramene. Zkrátka a dobře, jeho použití je opravdu univerzální a díky jeho malé velikosti si ho můžete vzít kamkoliv sebou, klidně do tělocvičny, na dovolenou, mít ho v autě, kdekoliv, kde potřebujete okamžitě řešit nějaké ad hoc problémy s bolestmi celého těla. Pojďme si teď ukázat, jakým způsobem si uvolníme ty nejčastější bolesti pohybového aparátu. Dvojitý masážní míč, nebo také univerzální masážní válec od firmy SKLZ, je
designován tak, aby vyhovoval ergonomii dospělého člověka. Jestliže ho bude použít dospělý člověk, pak o tom použití samozřejmě rozhoduje sám. Jestliže to je osoba jako je teenager a menší děti, potom je vhodné, aby případné cvičení na tomto válci provádělo zásadně každé dítě pod dohledem svého rodiče. Jestliže používání tohoto válce způsobuje nějaké zásadní nepohodlí nebo bolesti, okamžitě cvičení přerušte a poraďte se o jeho vhodnosti nebo nevhodnosti pro vaši osobu a pro danou situaci vašeho zdravotního stavu se svým ošetřujícím lékařem. Pojďme si ukázat, jakým způsobem se vlastně ta věc používá. Vždycky byste měli použít tento univerzální masážní válec na rovné podlaze, která je čistá, která není kluzká, a v případě, že opravdu chcete mít úplně dokonalé pohodlí, doporučuji použít jako podkladový materiál nějakou karimatku, případně cvičení podložku do jogy. Takže jak se používá věc? Začneme s uvolňováním krční páteře, která je velmi často bolavá, takže si míč umístíme volně na tu podložku. Lehnete si na míč samotný a využijeme v podstatě toho, že uvolníme spoušťové body, čili nejdříve uvolňujeme místa hned tam, kde končí lebka, začíná krční páteř, jsou to bolavé body. V čínské medicíně se jim říká močový měchýř 10 a žlučník 20. A čistě jenom tlakem, takže tu hlavu tlačíme do obou těch kulatých částí toho masážního válce a páteř nám jde do toho prohloubení, tak jenom tím přítlakem uvolňujeme bolestivé body. V případě, že chcete trošku, už máte povolené ty bolestivé trigger pointy pouze tím přítlakem, lze, když pokrčíte jednu nohu, abyste měli větší stabilitu, opřete dlaně vlastně o tu zem, abyste se mohli trošku pohybovat, tak lze lehce začít po té krční páteři hezky takhle jezdit nahoru dolů, ne po páteři, ale po paraspinálním svalstvu, po tom svalstvu, které nám vlastně jde kolem páteře, případně můžete otočit, pokrčit obě nohy a tímto válivým pohybem hezky uvolňovat ty body a ty bolestivá místa kolem krční páteře. Existuje ještě jedna možnost, můžete při tom statickém pohybu, pokud máte někde na oblasti krku bolavé místa, mírným úklonem a případně i přítlakem na hlavu tlačit na ty bolestivé spoušťové body. Ten tlak může se trvávat půl minuty až minutu, uvolníte a ošetříte stejné místo na opačné straně, zase s přítlakem nebo bez přítlaku, tak jak vám to vyhovuje. Tímto způsobem můžete ošetřit v podstatě celou krční páteř. Velmi často bývají bolestivé i úpony zdvihačů patek a tato místa se ošetřují už trošičku jinak. Abyste se na ně dostali, musíte si v podstatě na ty úpony už lehnout a potom jsou dvě možnosti. Čistě jenom setrváte v tom přítlaku, případně přítlak zvýšíte tím, že zvednete pánev a tím pádem začnete působit daleko větším, intenzivnějším tou silou a u toho položit hlavu, jo? Ať uvolníte co nejvíce toho svalstva a tak to hezky můžete uvolnit zdvíhače, nebo respektive úpony zdvíhače lopatek, které jsou nad oběma lopatkami. Lze samozřejmě tento postup udělat i tak, že mírně budete pojíždět po těchto bodech tím, že pojedete několik centimetrů dopředu a dozadu a ta prohlubeň vám opět půjde mezi okolo páteře. Další bolestivé místo, které velmi často bývá, jsou to zpřímovače vedený páteře. A
už samozřejmě chápete, jak se k ním dostaneme, tak buď to zase jenom tím přitlakem, že hezky opatrně se na to místo položíme a cítíme, jak ten přítlak samotného těla nám působí uvolnění těch paraspinálních přimovačů bedrní páteře. Případně můžete pokrčit nohy a lehkým pohybem tam a zpátky můžete uvolňovat ty svaly po celé délce bedrní páteře až k žebrům 12. volným v hrudníku. Stejný postup můžete aplikovat i na mezilopatkové svalstvo, ale tam už si musíte hezky ten válec dát a ten přítlak buď to necháte působit čistě jenom gravitací, případně se zase nadzvednete na té pánvi, nebo pánem zvednete do vzduchu a mírným pohybem nahoru a dolů uvolňujete paraspinální svalstvo až k lopatkám samotným. Jo? Tak, tímto způsobem můžete uvolnit ty nejbolestivější části páteře, respektive toho těch zpřímovačů páteře v bederním, hrudní i krční části. Protože tento válec fasciální má ještě tak univerzální tvar, lze samozřejmě ho použít i na končetině, jak horní, tak dolní, ale samozřejmě i na velmi opomíněné, ale velmi často bolavé jižďové svalstvo. Jižďové svalstvo, respektive velký jižďový sval, velmi často, když je přetížený, tak dokáže uskřinout mezi sebou a mezi piriformem jedoucí sedací nerv, a to jsou ty bolesti, které vystřelují po zejména zadní straně dolní končetiny, případně někdy i po boční straně dolní končetiny. Jak na to? Je to jednoduché. Protože ten válec je poměrně kompaktní a malý, tak budeme muset uvolňovat to jižďové svalstvo nejdřív na jedné půlce jiždí a pak na druhé půlce jiždí. Vy si na ten válec jednoduše sednete, tu nohu, která se uvolňuje, tak musí být volná, takže vy uvolníte a najdete si to bolavé místečko, aha, tak tady mě to bolí, takže tou gravitací dolů, jak vás to, ta gravitace táhne na ten míč, tak hezky najdete ty bolavé místa a takhle to necháte působit. Můžete samozřejmě lehce i dopředu, dozadu rolovat a budete uvolňovat větší část, jak svalstva samotného, tak i těch fascí, které obalují jednotlivé svalové snopce, začínají v podkoží a táhnou se vlastně až na orgánovou vrstvu a jsou navzájem propojeny. Ta komunikace fascí je jako zásadní a když uvolníte fasciální strukturu svého těla, tak to výrazně se urychlí regenerace jak fascií samotných, tak samozřejmě i svalů a všechno to v tom těle funguje lépe a má to dopad samozřejmě i na orgánovou vrstvu a lépe probíhají i metabolické procesy. Takže tímto způsobem hezky můžete uvolnit ty jíždě. Stejným principem samozřejmě, když uvolňujete jednu stranu jíždí, musíte uvolnit potom i tu druhou, takže si sednete druhou polovinou jíždí, opět můžete jenom nechat samotný ten tlak, čili pokrčíte tu nohu, která není uvolňována, respektive na té straně jíždí není uvolňována, a ta druhá, buď to jenom tlačíte tím tlakem, anebo můžete udělat ten jednoduchý pohyb dopředu a dozadu. Stejným způsobem můžete uvolnit i dvojhlavý stehní sval, čili hamstringy, ze spodu zase jednu končinu po druhé, takže najdu si tady nějaké bolavé místo, druhou nohu pokrčím a tím, že vlastně se opřu nebo že nadnesu tu část těch jíždí, tak přitlačím více na ten sval a buď to jenom statickým pohybem uvolňuji ty spouštové body, anebo válením dopředu a dozadu. Pomalý můžu uvolnit celou svalovou strukturu toho svalu a projedu vlastně celou jeho délku postupně tím, že většinou
několikrát projedu celou jeho strukturu. Stejným způsobem zase dobře pokračovat obou straně a stejným způsobem můžete uvolnit samozřejmě i volavý lítkový sval. Buď to jenom zatlačím lítko samotné, anebo tím válením dopředu a dozadu mohu uvolnit velmi důležité vlastně ty zkrácené jednak svaly a za druhé ty trigger pointy, které jsou bolavé a tím pádem významně ulevit tomu svalu a zlepšit jeho funkcionalitu a urychlit jeho regeneraci. Velmi často bolestivým bodem je vlastně achilová šlacha. I ta lze poměrně dobře ošetřit. Umístíte ji přímo na vlastně konec chodidla až k patní kosti a buď to lze jenom tím lehkým pohybem v tom vybrání, čili tady v tomto vybrání máte položenou tu achilové šlachy, buď to tam lehce jenom takhle s ním manipulujete, anebo lze tu nohu tam nechat a když chcete působit tlakově, tak můžete buď to vyloženě zatlačit tou nohou směrem do země, anebo si můžete pomoct ať už horní končetinou, nebo dokonce můžete vlastně přitlačit i tou druhou nohou, abyste uvolňovali tu šlachu a pomalu tím pohybem dopředu a dozadu ji můžete uvolnit. Stejný princip platí i pro přední, vlastně ten kvadriceps, platí to pro holení sval nebo přední lítkový. Jde o to jenom, jakým způsobem a zcela logicky se do toho položit. Takže jestliže budu uvolňovat stehno zepředu, pak je jasné, že musím na to lehnout tím způsobem, že tam prostě umístím svoje stehno, mohu pokročit tu druhou nohu a zase tím pohybem dopředu dozadu pomalu se převaluji po tom válci až ke koleni, tam a zpátky a uvolňuji spoušťové body, případně zkrácené svalstvo. Velmi často bývají postižené vlastně i vazy, jak vnější vaz kolene, tak vnitřní vaz kolene a i ty lze uvolnit. Dělám to tak, že když se jedná o vnitřní vaz, tak se položím tak, že ten vnější obýval, ta kulatá část hezky milně tlačí a jenom lehce tímto způsobem se převaluji tam zpátky a uvolňuji ten bolavý vaz, tu masáží, skutečně, jestli to znáte, jak bolí zkrácené, případně lehce poškozené vazy na koleni, tak je taková ostrá, řekl bych, až štípavá bolest a při pravidelné aplikaci uvolňování pomocí tohoto fasciálního dvojmíče nebo fasciálního válce dokážete výrazně tyto bolesti snížit nebo je dokonce odstranit. Tak, stejně lze postupovat i pro vnější vaz. Pak ještě existuje vlastně jedno podle mě velmi důležité místo, která tato kouzelná pomůcka dokáže uvolnit a to je v podstatě jak podhřebenový sval lopatky, tak malý oblý sval, který velmi často oba dva svaly se podílí na syndromu zmrzlého ramena a vy nejste schopni elevovat vlastně stranově ani předně končetinu horní nahoru, protože prostě to nejde. Jak se s tím pracuje? Je to poměrně jednoduché. Lehnete si tak, že na spodní úhel lopatky v podstatě vlastně dáte ten prostředek tak, že ležíte na boku, na úrovni spodního úhlu lopatky a opravdu pomalu nahoru a dolů se pomaličko válíte po tom válci a je to teda poměrně bolestivé, protože opravdu velmi často jsou tam ty svaly zkrácené, ale to uvolnění je tak obrovské, že pak najednou zjistíte, že rameno má daleko větší hybnost a obrovsky se vám ulevilo. Toto bylo základní představení
na co vlastně použít dvojitý fasciální míč nebo ten univerzální fasciální válec. Jsem přesvědčen o tom, že by to měla být pomůcka, která je ve výbavě každého nejenom sportovce, ale i člověka, který opravdu se snaží vyřešit bolesti svého pohybového aparátu vlastními silami. Výrazně zkracuje regenerační časy po cvičení, výrazně zlepšuje stav myofasciálního systému vašeho těla. Můžete, když jste sportovci, regenerovat kratší dobu, cvičit více a dříve než bez použití tohoto zařízení. Pakliže trpíte bolestmi, to významně vám může pomoci. Jako každý člověk, samozřejmě, když budete třeba používat, naleznete spoustu nových možností, jak ho použít, jak účinně odstranit pomocí něho existující bolesti a nepohodlí pohybového aparátu. V případě, že vás tento univerzální masážní válec zaujal, v popisku videa najdete odkaz na firmu Rehasport, který ho na svých stránkách prodává. A já se budu těšit, až v komentářích uvidím vlastně vaše zkušenosti, jak se vám s ním cvičí, od čeho všeho vám dokázal pomoct. A taky, jako vždycky, bych nerad zapomněl připomenout tu nejdůležitější věc, že normální je žít bez bolestí. Mějte se hezky.